Sráč jeden pitomej. Ty, on nám to někdo sehrál tu hlubokou, nebo co? Pěkně prdeli teda. Já jsem celá nadržená na tuhle a ono o mnou. No, se podívej. Dva fuťáky připravený. A když to bylo vidět, ne? Já nevím, někdo nám ňukl. Jako hele, ta s tou červenou, těch je tam, podívej. Ta s tou červenou střechou už byla vidět. Jo. Jo, bude vidět ještě jednou. Okay, bavíme se o zámku nebo o nějaké ženské fotě. Hele, takovej zážitek, jako jsme měli my onehda, když jsme jeli snad poprvý s tou lodí, tak takovej se neopakoval. Jela loď a byla odrenouta. Jo? Měla takhle nahoře broušený diamant. No, paní tam ležela, roztažený nohy. No chladila, no. Jsi myslel, že je to bylo ale někde na Hněvkovicích, jako to na dálku jsme byli vidět, že jo? No, byla jsem u Dráčkova, ta tam má někde houseboat, ne? Nebo na Slapek má houseboat vlastně. Ne, tam má na Slapek, no. Ale není tam tomu tvýmu Bobíkovi nějak smutno, když je tam tak sám? Hele, vylejzá ti ta plitka, ale máš ji tak daleko, že ji tam skoro nevidíš. To je pravda. Jako pak je vidět krásně mezi, jako kousek za komorou. No, ale... Ale tam už nebudem. Tak jedině, že byste ráno přijeli. Tak my se musíme stejně přesunout do budět, jo? Ale myslím si, že budeme vstávat tak ve 8. Jako ráno? No. Neděli? Ve 8? No tak. Vlázní. Ty brďo, to je světílek. Ale ještě tam, jako kdyby si chtěl koukat na Perzi, jde pojď s náma. Tam vidíš, bude určitě tma. Neviděl. No,
toho moc nevidím. Protože mám brejle uklizený v tašce. A tašku máš, kde je budějící? Tady. Ale budeme muset přestávat. Jako jiná klub. Hele, přehodit. Máš volný prst? Co? Prst máš volný? Nemám. Je škoda. Co chceš? No, máčka.